Vítám vás na dnech otevřených dveří Přírodovědecké fakulty Univerzity Hradec Králové. Já se jmenuji Kristýna Vávrová a zajišťuji na této fakultě propagaci a komunikaci. Na obrázku nyní vidíte kousek našeho moderního kampusu na Soutoku. A ta budova vlevo je právě budova Přírodovědecké fakulty Univerzity Hradec Králové. Naše fakulta je poměrně mladá, vznikla v roce 2010 a vznikla oddělením několika kateder z Pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové. Od roku 2019 vede fakultu docent Jan Kříž, kterého můžete vidět na té fotografii vpravo při jeho inauguraci. Fakulta má zhruba 700 studentů a nabízí 26 studijních programů. Nabízíme programy bakalářské, navazující magisterské a doktorské. Máme také spoustu partnerských institucí, je jich přes 70, spolupracujeme s nimi jednak ve vědě a výzkumu, ale také na tyto instituce vysíláme naše studenty, aby si vyzkoušeli studium v zahraničí. Fakulta se skládá z několika oddělení. Máme 5 kateder a 3 výzkumná centra. Jsou to konkrétně katedry biologie, katedra chemie, fyziky, katedra aplikované kybernetiky a katedra matematiky. Ta 3 výzkumná centra sdružují odborníky napříč katedrami, kteří spolu navzájem spolupracují a spolupracují spolu v Centru pokročilých technologií, v Centru oborových didaktik a pak v takzvané Yangtze University, University of Hradec Králové Joint Laboratory of Toxicology. Jak už jsem říkala, Přírodovědecká fakulta je fakulta poměrně mladá a také poměrně malá, ale má to své výhody. A tou největší výhodou je to, že jsme vlastně rodinná fakulta. Je tu v průměru 7 studentů na jednoho vyučujícího a to zajišťuje studentům individuální přístup. To znamená, že jsou pak více motivovaní ke studiu, více je to baví a mají i lepší výsledky. Navíc se v ročníku všichni znají, najdou si rychleji nové kamarády a když mají nějaké problémy, vědí, na koho se obrátit. Kromě toho, že jsme vznikli v roce 2010, se nám povedlo potom i otevřít zcela novou budovu, která je pouze pro naši fakultu. My jsme původně byli rozházení vlastně po celém Hradci a pro naše studenty to nebylo úplně praktické. Museli na některé přednášky přejíždět mezi několika budovami. No a právě v roce 2017 jsme se přestěhovali právě do této nové budovy, která sídlí v kampusu na Soutoku. Je to 3. nová budova v kampusu na Soutoku a najdete v ní spoustu laboratoří, jsou to téměř 30, které jsou samozřejmě moderně vybaveny moderními a novými přístroji, stejně jako všechny i učebny. Najdete tu také různé odpočinkové zóny. No a velkou výhodou je i to, že sídlíme v centru Hradce Králové. A když říkám, že sídlíme v centru Hradce Králové, tak je to opravdu tak. Na tom obrázku, na té mapce vpravo nahoře, můžete vidět, kde je naše budova umístěna, respektive celý kampus. Je to opravdu hned vedle Soutoku Labe a Orlice, který je známým místem v Hradci Králové, přináleží k parku, ve kterém se občas i odehrávají některé semináře našich studentů, hlavně biologické, takže je to opravdu krásná cesta do školy, když jdete kolem parku. Navíc máme z budovy na tenhle park a na spoustu zeleně a historické dominanty Hradce Králové i výhled. Je to zhruba 10 minut na Staré město, asi 20 minut na studentské koleje a tak 15 minut na nádraží, takže opravdu v krásné a dostupné vzdálenosti od všech důležitých míst Hradce Králové. V kampusu na Soutoku, který vidíte vlastně na tom obrázku nahoře vlevo, tak v kampusu najdete i nějaká bistra, kde se můžete najíst. Je tu také univerzitní knihovna, šatna. Máme tu taky odpočinkové zóny, kde si můžete i ohřát třeba oběd z domova, když jste celý den ve škole a nemáte čas se nikam zaskočit. No a kromě univerzitní knihovny najdete jen pár kroků vedle i vědeckou knihovnu. To je právě ta betonová budova vpravo dole na tom obrázku. Takže se určitě nemusíte bát, že byste neměli z čeho studovat. Literatury je tady opravdu víc než dost. Pokud by vás zajímalo, jak naše budova vypadá, můžete si projít i naši virtuální prohlídku na www.uhk.cz/virtuální-prf. Odkazy najdete i na našich stránkách, i na mojeuhk.cz.
No a teď k tomu, co vlastně můžete na Přírodovědecké fakultě studovat. Jak už jsem říkala, nabízíme několik druhů programů. Nabízíme programy bakalářské, ty se studují 3 roky a na konci získáte titul BC. Potom navazující magisterské, které studujete 2 roky a na konci získáte titul MGR, neboli magistr. A potom programy doktorské, které jsou na 4 roky a na konci získáte titul PhD. My u nás pracovně některé programy rozdělujeme na takzvané jednoobory a dvouobory. Je to tak proto, abychom uměli oddělit a vám bylo trochu jasnější, na co se vlastně hlásíte. Ten jednoobor je zaměřený na jednu oblast, dvouobor logicky na 2 oblasti, ale ty dvouobory se týkají předně pedagogických programů. Studium u nás probíhá předně v českém jazyce, ale nabízíme i programy v angličtině a ty jsou ale placené. Teď k tomu jednooborovému studiu. Mezi tyto jednooborová studia patří program biologie a ekologie, potom chemie, kde máme 2 specializace, to specializace bioorganická chemie a specializace toxikologie a analýza škodlivin, a potom program fyzikálně technická měření a výpočetní technika. No a k těmto bakalářským programům nabízíme i navazující magisterské studium, které je tedy na 2 roky, a u biologie a ekologie už dochází právě tady ke specializaci, takže na rozdíl od té bakalářské, která byla pouze biologie a ekologie, už si tady můžete vybrat, co vás vlastně zajímá a co chcete, čemu se chcete věnovat. A to je buď biologie rostlin, biologie živočichů nebo experimentální biologie. Podobně je to u chemie, kde ale máme o 1 specializaci navíc. Máme tady analýzu biomolekul, která právě v bakalářském studiu není, potom specializaci bioorganická chemie a specializaci toxikologie a analýza škodlivin. No a i k fyzikálnímu studiu máme navazující magisterské studium, a to je fyzikální měření a modelování. Teď se chvíli zastavíme u těch učitelských takzvaných 2 oborů. Přírodovědecká fakulta nabízí takzvané programy se zaměřením na vzdělávání. Konkrétně je to biologie, chemie, fyzika, informatika a matematika se zaměřením na vzdělávání. Tyto 2 obory se vždy musí zkombinovat mezi sebou, respektive vždy si musíte zvolit alespoň 2 takzvané aprobační předměty. Kombinujete tedy buď biologii a chemii, nebo fyziku a informatiku, matematiku a chemii, cokoliv z těchto námi nabízených programů. No ale pokud byste si nevybrali, pokud byste si třeba chtěli dát biologii, ale chemie, fyzika, informatika ani matematika už vás až tak moc nezajímají, můžete se podívat i na nabídku naší pedagogické fakulty nebo filozofické fakulty. Pedagogická fakulta nabízí například angličtinu, češtinu, francouzštinu, ruštinu, etickou výchovu, tělesnou výchovu, výtvarnou a hudební výchovu nebo základy techniky. No a z filozofické fakulty si můžete vybrat třeba historii a společenské vědy. Není tedy úplně výjimkou, že tady máme studenty, kteří třeba studují informatiku a angličtinu, někdo má třeba matematiku a společenské vědy nebo biologii a tělocvik. Není vůbec problém to zkombinovat. Tak. Čím jsou ale tady ty obory speciální, je to, že si už při podání přihlášky musíte zvolit, který z těchto 2 oborů bude pro vás takzvaně major, tedy hlavní program, a který program bude minor, tedy vedlejší. Co to znamená? Nemusíte se vůbec bát, neznamená to to, že by třeba program minor znamenal, že vás toho naučíme méně, to vůbec ne, jsou to oboje plnohodnotné studijní programy, oboje jsou zakončené státní závěrečnou zkouškou. Čím je to tedy důležité? Ten program major označuje ten program, ve kterém budete psát bakalářskou práci. Nejde ho během studia už změnit. I když se zdá, že jsou to jakoby 2 obory a měli byste si podat 2 přihlášky, ve skutečnosti se podává pouze 1 přihláška na oba obory a platíte pouze 1 poplatek. No, některé naše programy umožňují prominutí přijímací zkoušky. Například pokud se z biologie píše test a splňujete dobré známky ze střední školy, můžeme vám ten test prominout. Jenže když máte 2 obor, hlásíte se tedy na 2 obory a musíte vykonat 2 přijímací zkoušky. Pokud tedy na biologii je test a na češtině třeba ústní pohovor, biologii jsme vám prominuli, neznamená to, že jsme vám prominuli i češtinu. Na tu češtinu musíte jít. Pokud ovšem třeba nemáte to štěstí, abyste splnili i podmínky prominutí u toho druhého programu, v tomto případě třeba češtiny.
I k těmto učitelským dvou oborům máme navazující magisterské studium. V našem případě je to učitelství pro střední školy. Je to vlastně pokračování té kombinace, kterou jste si zvolili na bakalářském studiu. Také nabízíme takzvané pevné kombinace, což jsou vlastně určité kombinace, které my jako přírodověda nabízíme. Je to konkrétně učitelství fyziky a matematiky, učitelství chemie a biologie, informatiky a fyziky, informatiky a matematiky a učitelství matematiky a chemie pro střední školy. Přírodovědecká fakulta také garantuje programy učitelství pro druhý stupeň základní školy. Ty ovšem najdete pod nabídkou pedagogické fakulty. No, pokud by se vám u nás na fakultě opravdu zalíbilo a chtěli byste se nějakému studiu věnovat dál, můžete pokračovat na takzvaném doktorském studiu. Doktorské studium je na 4 roky a je zakončeno tedy titulem PhD. My teď nabízíme 4 programy, je to biologie a ekologie, to didaktika fyziky, informační a komunikační technologie ve vzdělávání a program toxikologie. V těchto programech už každý student pracuje na nějakém svém vlastním výzkumu, píše takzvanou disertační práci, může třeba i učit a samozřejmě se účastnit zahraničních stáží. Podmínkou pro tyto programy je ukončené magisterské nebo inženýrské studium, tedy není možné se na toto studium hlásit jenom s ukončeným maturitním vzděláním. Tak. Kromě toho si u nás můžete, když budete mít hotové magisterské studium, i vykonat takzvané rigorózní řízení, a to v oblasti vzdělávání biologie a ekologie, chemie, fyzika a informatika. Koná se z toho takzvaná rigorózní zkouška a potom získáte titul RNDR. Tak, teď se dostáváme k některým důležitým termínům. Veškeré obecné informace o přijímacím řízení najdete na našich stránkách. Tohle je opravdu jenom takové připomenutí těch nejdůležitějších termínů, které je potřeba si pohlídat. Už jsem tady mluvila o prominutí přijímacích zkoušek. Prominutí přijímacích zkoušek jde udělat 2 způsoby. Například pokud se píše test a vy na něj budete pozváni, ale na internetu zjistíte, že byste vlastně měli nárok na prominutí toho testu a nemuseli byste ho psát, tak v den konání toho testu za námi přijedete a ukážete nám například svá vysvědčení, my se na ně podíváme, zjistíme, že opravdu splňujete ty podmínky, které my máme definované, a my vám potom ten test hned můžeme odpustit, vy se otočíte na podpatku a můžete hned jet domů. No ale abyste si právě tuhle cestu mohli ušetřit, tak tady máme ještě druhou možnost, a to je korespondenční prominutí přijímacích zkoušek. To znamená, že vy ta vysvědčení vezmete, kopie nám pošlete a přiložíte k tomu takovou žádost, kterou si u nás stáhnete na webu, vyplníte to, abychom věděli, kdo vlastně to prominutí žádá. No a ta žádost a všechny podklady musí být k nám doručeny poštou do 16. dubna 2022. My vám samozřejmě pošleme zpátky vyrozumění, že jsme vám to prominuli. Tak. Potom tady máme ještě takzvané připojování souborů k přihlášce. Co to znamená? Některé programy vás žádají, abyste k přihlášce nahráli třeba svá vysvědčení, katalogové listy, nebo abyste tam zaznamenali svoje výsledky z předchozího studia. Vy tyhle věci musíte do našeho informačního systému nahrát nejpozději do 30. dubna 2022. Nemusíte se bát, není to nic těžkého, u své přihlášky to uvidíte, kam se to má nahrávat, takže určitě věřím, že to všichni zvládnou. Jen je potřeba pohlídat si to datum. Tak, určitě vás taky zajímá, jaké jsou termíny přijímacích zkoušek na naši fakultu. U těch jednooborových studií je to mezi 23. květnem až 3. červnem 2022 a u dvou oborů je to mezi 16. květnem a 24. červnem. Samozřejmě vy se dozvíte dopředu přesně, který den máte přijet, a pokud byste z nějakého důvodu, většinou nemoc a podobně, nemohli na zkoušky přijít, je možné vám dát náhradní termín. Ovšem nepočítá se do toho například křížení zkoušek na jiných školách. Tam vám to bohužel nemůžeme uznat jako žádost pro náhradní termín. Samozřejmě ty dvou obory, které budete mít třeba z naší fakulty a pedagogické fakulty, tady ty kombinace mezifakultní, tak tam máme to ošetřené, abyste určitě ty přijímací zkoušky byli schopni zvládnout v různých termínech a nekřížili se.
Poplatek za přihlášku je jednotný 500 korun za každou přihlášku u těch dvou oborů, jak už jsem uváděla. Sice jsou to dva obory, které na té přihlášce uvádíte, ale je to jedna přihláška a jeden poplatek. No a ten nejdůležitější termín ze všech, to je termín podání přihlášek a je to 20. února 2022. No, co se bude dít, až se k nám dostanete? Asi vás zajímá, jak trochu takové studium vypadá. Vypadá trošičku jinak, než samozřejmě studium na střední škole. Vy nejprve absolvujete takzvaný zápis, kdy se buď potkáme tady u nás na fakultě, nebo v případě nějaké nepříznivé situace ho provedeme korespondenčně, to ovšem budete informováni, jak to bude. No a zhruba kolem půlky září u nás začíná takzvaný zimní semestr. Ten pokračuje až těsně před Vánoci, kdy skončí, no a začnou vánoční prázdniny. A po nich od začátku ledna až letos třeba do 4. února probíhá zkouškové období, kdy vlastně plníte zkoušky, píšete seminární práce, no a vůbec plníte všechny požadavky, které na vás vaši vyučující mají. Potom nastává letní semestr, kdy zase chodíte do školy, je to zhruba od půlky února do půlky května a nastává zkouškové období. U nás je to letos od 9. května do konce června. A pak přijdou letní prázdniny, které jsou ovšem pouze do poloviny srpna a pak nastává další část zkouškového období. Pokud jste šikovní, pokud všechno stihnete, můžete mít hotovo do 30. června a tím pádem pak pro vás ta druhá část zkouškového období neplatí a vy máte volno až do, my máte volno až do poloviny září. Tak, to by bylo k harmonogramu školy. No a teď si řekneme něco o kreditním systému. Každý předmět je hodnocen kredity. Kredity si můžete představit jako takové body. Oni vlastně představují náročnost každého předmětu, to znamená, kolik třeba času nad tím musíte strávit, co všechno musíte udělat, abyste ho splnili a podobně. Abyste měli představu, za bakalářské studium musíte dohromady získat 180 kreditů, pro navazující magisterské 120 kreditů. Bakalářské studium se tedy studuje standardně 3 roky, magisterské 2 roky. Pro ukončení každého studijního roku musíte mít těch kreditů alespoň 40. Ale většina našich studentů právě získá těch 60, což je taková doporučená zátěž. Je to vlastně i odvozeno od té standardní délky studia, tedy třeba 180 děleno 3 je 60 kreditů. Získat samozřejmě můžete i víc, nikdo vám v tom určitě bránit nebude. Ale protože víme, že občas se může něco přihodit a stát a možná těch 60 kreditů nedosáhnete, tak těch 40 je prostě to minimum, které zvládnout musíte. Jedinou výjimkou je zimní zkouškové období v prvním ročníku, kdy už vlastně na konci tohoto období byste měli mít splněných alespoň 15 kreditů, aby jsme věděli, že opravdu máte o studium zájem a budete v něm dál pokračovat. No, co se týče nějakých opravných předmětů nebo opravných termínů, na každou zkoušku máte 3 termíny a pokud to na poprvé nebo respektive na poprvé 3x nezvládnete, nevadí, můžete si předmět znovu zapsat za rok. Každý předmět si můžete zapsat maximálně 2x. Pokud byste ho nesplnili ani na podruhé, tak v tom případě by vám muselo studium být ukončeno, museli byste případně dělat znovu přijímací zkoušky a jít takzvaně, jak se říká, znovu od prváku. Tak. V každém studijním programu studujete nějaké předměty. U nás se dělí do takových 3 bloků. Je tam blok povinných předmětů, povinně volitelných a volně volitelných. Povinné předměty ty student musí vždycky splnit. To je prostě základ, všechno, co musíte určitě o vašem studiu vědět. Z těchto těch předmětů se prostě nějak nevykroutíte. Pak jsou tady povinně volitelné předměty. Z nich musí student získat z toho daného bloku stanovený počet kreditů. To znamená, některé programy třeba budou mít, že z povinně volitelných musíte mít kreditů 20. No ale už se neříká, že musíte odstudovat úplně všechny. Vy si vyberete opravdu jenom ty, které vás zajímají. Jsou tam často třeba cizí jazyky nebo nějaké specializované předměty, které
vlastně vás můžou zajímat třeba kvůli bakalářské práci nebo prostě se na ně chcete nějakým způsobem soustředit, tak si je můžete zvolit. No a pak jsou bloky předmětů volně volitelných, ty už si dáváte opravdu ze zájmu a jsou to velmi často sportovní aktivity, které třeba u nás nabízí sportovní klub Univerzity Hradec Králové. Pokud se k nám chystáte z nějaké jiné školy, vysoké školy, kde už máte něco odstudováno, tak určitě by vás zajímalo, zda vám můžeme uznat předměty, které už jste někde odstudovali. Uznat vám je můžeme, dělá se to ale až po řádném přijetí do studia. Je to cestou takového formuláře, kdy si oběháte naše vyučující a oni rozhodnou, zda vám je budou moci uznat. Jsou na to ještě nějaká kritéria, ale určitě to je možné. Tak. Přírodovědecká fakulta a vlastně i Univerzita Hradec Králové nabízí některá stipendia. Je to stipendium ubytovací, které se aktuálně pohybuje kolem 20 korun na den a vyplácí se dvakrát ročně a nevztahuje se ovšem na určité obce. Ty najdete když tak u nás na internetu ve stipendijním řádu. V podstatě například na okres Hradec Králové, tam bohužel to ubytovací stipendium nemůžeme poskytnout. Nicméně pokud jste z větší dálky, z Prahy, z Brna, tak tam už to, na to ubytovací stipendium můžete mít nárok. Pak je tu stipendium sociální, tam jsou ty částky individuální a posuzuje to příslušný orgán České správy sociálního zabezpečení. Pak je tady stipendium prospěchové, to vám může být přiděleno, pokud jste se velmi dobře učili, to znamená, jsou tam nějaké požadavky na průměry, bývá to průměr zhruba od 1,0 do 1,5 a vždycky se vypisuje zpětně za celý akademický rok. Ty částky prospěchového stipendia se pohybují mezi 5 a 12,5 tisíci korunami. Je tady pak stipendium mimořádné, to můžou být různě velké částky. Jsou to částky, kterými odměňujeme studenty, kteří nám například pomáhají organizovat některé akce, kteří třeba s námi jezdí na veletrhy vzdělávání Gaudeamus a tam, kde uznáme za vhodné, že třeba student výborně naši fakultu reprezentoval. No a pak je tady stipendium sportovní. Toto stipendium uděluje Univerzita Hradec Králové, která se vlastně snaží studenty, kteří mají nějak rozjetou vrcholovou sportovní kariéru, tak se je snažíme podporovat. To znamená, dáváme jim nějaké konzultace, radíme jim se studijním plánem, který třeba musí mít individuální, snažíme se je nějak i materiálně podporovat, no a snažíme se je podporovat i finančně a to je potom v rozmezí 5 až 15 tisíc korun měsíčně po dobu jednoho roku. No a spousta našich studentů také využívá možnosti studia v zahraničí. Jak už jsem říkala, my máme těch zahraničních partnerů pro studium poměrně hodně, je to více jak 70 různých zahraničních institucí a naše studenty vysíláme na pobyty jak studijní, tak i takzvané praktické stáže a poskytujeme jim samozřejmě zase stipendium. To stipendium se trošku liší podle cílové země. Ještě si řekneme, kolik zhruba je to financí. Ten nejznámější program, který se u nás využívá, je program Erasmus+. To jsou právě ty studijní stáže nebo a praktické stáže a mezinárodní kreditová mobilita Erasmus+. Pak máme také různé bilaterální smlouvy uzavřené s jednotlivými univerzitami. Velmi oblíbené země u nás jsou například Španělsko, Portugalsko, ale i Brazílie, Japonsko a Jižní Korea. Ještě se chvíli pozastavíme u toho programu Erasmus+, protože ten opravdu využívá velké množství našich studentů, kteří opravdu vyjíždí většinou na dobu jednoho semestru, což je 3 až 5 měsíců, ale může to být i déle, mohou si to protáhnout, není to vůbec problém. Vyjíždí většinou od druhého ročníku, to znamená hlásí se už v prvním ročníku a ve druhém vyjíždějí. Studenti získávají stipendium, to stipendium se pohybuje podle konkrétní země a je to od 480 do 600 eur za měsíc. Ty studenti, kteří tam vlastně odjedou na ten studijní pobyt, tak vlastně chodí regulárně do školy tam a plní si tu část svých studijních povinností právě na té zahraniční vysoké škole. Takže když se potom vrátí, tak my jim ty kredity můžeme uznat a oni vlastně nemají, není to tak, že byste si tím přidělali práci a museli znova dostudovávat ty předměty tady v češtině. Splnili jste si je v zahraničí a my vám je uznáme, jako kdybyste je dělali tady.
tady tomu studijnímu pobytu můžete získat i takové extra stipendium přímo od naší fakulty a to je až 7 000 korun na měsíc. Už jsem se tady zmiňovala o praktických stážích Erasmus+. Tam vyjíždí studenti dost často za účelem třeba vypracování závěrečné práce v zahraničí, jezdí do různých třeba laboratoří, firem a podobně, se kterými se už domlouvají sami, můžou si tedy vybrat sami tu instituci, ve které by chtěli pracovat. No a my jim na to poskytneme právě stipendium, které je v rozmezí 630 až 750 eur na měsíc. Znovu se to odvíjí od té konkrétní země, do které se ten student chystá. No a i tady dáváme takové extra stipendium, které je až 3000 korun na měsíc. Tady můžete vidět několik záběrů našich studentů a studentek, kteří vyrazili do zahraničí, někteří vyrazili opravdu daleko, je tady Austrálie, Asie, ale máme tady i studentku, která byla v Norsku, studenti opravdu rádi jezdí do Španělska a někteří jich jezdili na stáže do Řecka. No a protože se opravdu snažíme naše studenty podporovat ve výjezdech a snažíme se jim poskytnout maximum informací, aby se mohli dobře rozhodnout a opravdu si vybrat dobrý pobyt a fajn zemi, ve které by se jim líbilo, tak děláme skvělou akci, která se jmenuje UHK International Day, kdy se potkáváme na jedné z našich budov. Máme tam pro všechny studenty a studentky připravené stánky s informacemi, jsou tam nějaké soutěže, dáte si i něco na zub, i třeba jako exotického, právě z různých zemí. A jsou tam různé přednášky právě studentů, kteří na Erasmus vyjeli, takže se jich můžete přímo zeptat, jak se jim tam líbilo, co všechno museli splnit, co všechno tam dělali, jak se tam měli. Získáte tak vlastně přehled o tom, zda výjezd do zahraničí pro vás je ta pravá věc, ale můžete tam poznat vlastně i zahraniční studenty, kteří si vybrali právě Českou republiku a Univerzitu Hradec Králové pro svůj Erasmus studijní pobyt. Takže si můžete vyzkoušet i třeba nějaký rozhovor v angličtině, ale i v jiných jazycích a poznat tak třeba i nové přátelé z jiných zemí, za kterými se pak můžete i na Erasmus vypravit. No a Přírodovědecká fakulta, kromě toho, že učí spoustu studentů, tak se věnuje i vědě a výzkumu. A do té vědy a výzkumu se samozřejmě snaží své studenty zapojovat. Takže dost často se stává, že téma bakalářské a diplomové práce je už součástí většího výzkumu, který na fakultě probíhá. No a části těchto z těch prací jsou potom publikovány jako články ve vědeckých časopisech. No a některé vědecké směry, kterými se zabýváme, jsou například výzkum Alzheimerovy choroby, je to potom také vývoj protilátek proti otravě organofosfáty a bojovými látkami, vyvíjíme také senzory pro monitorování vitálních funkcí pacientů a angažujeme se hodně i v ochraně přírody a v ekologii. Tady můžete právě vidět některé naše velké úspěchy. Na katedře chemie byl to třeba vyvinutý nový protijed pro léčbu otrav právě bojovými látkami. Byl to první po 50 letech takový protijed. Kolegové na biologii zase objevili dva nové druhy lišejníků, třeba právě v Jižní Koreji. No a kolegové, kteří třeba vyvíjí právě senzory pro ten monitoring vitálních funkcí pacientů, takhle pomáhali právě těmi senzory při léčbě pacientů s covidem. No a není to samozřejmě stále dost to, co všechno jako děláme. Děláme toho mnohem víc a to je ještě popularizace vědy. My děláme dvě velké akce. Jedna akce je v zimě kolem Mikuláše, to právě můžete vidět vlevo dole, kdy děláme takzvané čertovské experimenty, do kterých se samozřejmě i jako studenti můžete zapojit. A my právě se snažíme takovou hravou formou ukázat dětem, ale třeba i dospělým, jak ta věda vypadá, co všechno je kolem nás a ukazujeme jim různé zajímavé experimenty právě třeba s mikulášskou tématikou. No a v červnu, těsně před koncem školního roku, máme druhou obrovskou akci, která se jmenuje Hrajme si i hlavou a i do té jsou naši studenti zapojeni a právě zase s dětem představují různé krásy přírodních věd pomocí zajímavých experimentů, kvízů, her, soutěží a podobných aktivit. No a kromě toho, jako univerzita i pořádáme
známou Noc vědců, která je nejen pro děti, ale i pro jejich rodiče a i pro ty, kteří tam nepřijdou s dětmi, můžete si zajít na různé zajímavé přednášky. Jako univerzita také pořádáme univerzitní ples a máme i sportovní den, kde si můžete zkusit různé zajímavé druhy sportů a vrcholem toho dne je potom Academic Run, což je závod, při kterém běží všechny fakulty a snažíme se vyhrát pohár rektora, který je právě pro tu fakultu, která běží s největším počtem běžců. No a pokud jsem vás ještě úplně neudolala všemi informacemi, tak si tady dovolím ještě úplně na závěr vám dát kontakty na nás. To znamená, pokud byste se chtěli na něco zeptat, pokud vás kdykoliv cokoliv napadne, nejen dnes, ale i třeba za týden, nebo třeba před přijímačkami, tak se s námi určitě spojte. Všechny informace najdete na našem oficiálním webu www.uhk.cz/prf. Spojit se můžete i s naším studijním oddělením na mailu prf.studijni@uhk.cz, kde vám kolegyně moc rádi odpoví na všechny vaše dotazy. No a spojit se s námi můžete i přes naše sociální sítě, přes Facebook a přes Instagram. No a pokud ještě nemáte dost důvodů, proč Univerzitu Hradec Králové a nás jako přírodovědeckou fakultu studovat, tak vám jich můžu dát ještě dalších 20. A to na našem webu www.mojeuhk.cz.